Musíme to pohlídat, jo? A kdyby vybíhali. Koukám na ty dveře, nic. Ne, ber ho, je na ráku. Já se zvednu. Mám, bacha, ještě tady jeden. Pojď. Dobrý. Bacha, jo? Tam už přistává. Krekli. Jsi ženčinej, jo? Zas. Já. Ty jsi červený, ale tak teď asi bude všude. Kouka vlevo. Běž, musíme jít. Běž, pacha tady, tady. Bonjour la zone. No. Yes, hoši. Hezky. A víte co, hoši, mám to nahrát, ty pánové. Vlastně je dobře. To bylo pěkný. A dělou dál nepotřebuje. Kolik mám kilů? V rankerech jsem ještě nevyhrál, ty ve. Chudák z Denda. Sniper. Kolik kilů vidíte to někdo? Ne, to nemůžu zobrazit. Počkej. Tyve, to bude příjem bodíku. 10. Já dva. To je dobrý. Dobrý. Mám, to bude příjem bodů, ty vole. Počkej, to jsem zvědavej.